Výstava Domýšlet a rozpoznávat je další z drobných expozic a vstupů v rámci Trienále Středoevropského fóra 2021. Představuje tři umělce, grafika Šimona Brejchu, intermedialistu vizuálního umělce Michala Kinderneje a architektku Marii Štefanovou. A je volnou součástí také ekologických dní Olomouc 2020 a jejich téma antinomie kantovského světa vlastně také rozehrává. Bez ohledu na to, jak komplikované to je, ta základní kantovská otázka, na kterou reagujeme, je ta, do jaké míry je člověk svobodnou součástí přirozeného světa, do jaké míry ho ovlivňuje a do jaké míry mu nějakým způsobem podléhá, respektive kde jsou hranice jeho působnosti. Výstava je v tuto chvíli přístupná pouze v online režimu, respektive při návštěvách zázemí. A 3. února nicméně proběhne velká online diskuze, které se zúčastní také autoři a upřímně doufáme, že alespoň na konci února budete schopni expozice vidět také sami. Trienále poběží až do konce roku 2021, i v tomto ustupujeme globální situaci, která samozřejmě v tuto chvíli není úplně šťastná. Hlavní program Trienále bude zahájen na konci června letošního roku, na něj budou vázány také největší přehlídky a další vstupy do veřejného prostoru a sledujte nás tedy prosím.